Podtrženo, sečteno a dnes docent Roman Šmucler. Dobrý den. Krásný den vám i divákům. V novém roce, všechno v pohodě. Jako, voják se snaží, voják má. No a otevřel jste nový rok jako těžkým prací těžkou nebo odpočinkem? Jaký složitý, že mě chytli nějaký, jako všechny, že byly nějaký ty tři virózy, jsou po celém světě, tak něco chytlo. Já jsem se s tím snažil trénovat na jizerskou padesátku, takže se mi nepodařilo ani pořádně natrénovat, ani pořádně se vyzdravit, ale a já myslím, že to bude dobrý. Naštěstí věci se dějí, takže máme o čem mluvit. O Čapím hnízdě jsem lhal, omluvil se Babiš. Jsem především táta, chránil jsem děti. Jak dojemné. Co si o tom myslíte? Já, jakoby, já mám takový osobní příběh, který možná to jakoby osvětlí trošku, že já jsem jako si málem taky naběh na svoje vlastní Čapí hnízdo. Já jsem před několika lety měl šanci jako udělat nějaký vědecký projekt. Medicína, úplně veřejnoprávní, onkologie, všechno jako čistý. A jedna z mnoha organizací, která v tom byla, má jednoho spoluvlastníka, který je velká firma. A když jsme to měli celý jako úplně hotový, napsaný v angličtině, jako v mašličkách, tak přišel jako někdo a říkal, no jo, ale protože je tam velká firma, tak vy vlastně to dohromady není malá firma. A to by někdo mohl jako schodit. Jo. A my jsme se ptali jako spousty lidí a oni říkají, no vlastně je to malá firma, ale je zatím velká firma. A já, jak jsem takový trošku jako paranoidní, tak jsem to jako celý, když to bylo v těch mašličkách, tak jsme to zahodili. Jo. Takže já vůbec jako nechci jako hájet Babiše nebo řešit věci. A já si hlavně myslím, že by měli sedět na té lavici ty dotace do podnikání. Jo. A měli by dostat trest smrti. Čili mě třeba strašně štve, máme ve stomatologii takovou věc, chce na mě ty kolegové budou zlobit, ale že třeba máme řadu praxí, které třeba dostali 20 milionů dotací z Evropské unie. A vedle jsou čtyři další zubní lékaři, kteří jsou na 30 let zadlužený. Jo. A já vůbec nevím, proč tohle to jako je. Jo. Čili mě jako vadí, že vůbec jako to Čapí hnízdo, že je možný na nějaký podnikatelský projekt si to vzít. Čili ať jsou dotace na dálnice, nejsem si tím úplně jistý, ale OK, ať jsou třeba na nemocnice, když tam už je nějaký konkurenční prostředí tím pokřivený a tak dále. OK, ať jsou na školy, ty, které jsou vysloveně státní. Ale do toho podnikání je to prostě zmar. Ale zase na druhé straně, já nechci hájit, jo, ale něco aspoň vzniklo. Já hlavně doufám, že jsem slyšel, že třeba 460 milionů se ztratilo v nějaký vědě o nějakých strojích, která pak ta firma zkrachovala. A tyhle ty je spoustu takových takzvaných měkkých grantů, kde se jako nic nestaví, jo? Ale někdo jako učí někoho jazyky, ale nenaučil je. Někdo někoho něco zkoumá a nic nevyzkoumal. Jo? Tak jestli tohle by se nezačalo řešit, a hlavně, aby se to jako zarazilo, protože ta země je zadlužená, Evropská unie je zadlužená, už je ta Evropská unie. A potřebujem dvě věci. Jednak se nezadlužovat a druhá věc, aby lidi měli pocit, že ty šmakají, že to dostanou. A mě jako já, když vidím, že třeba něco dělám jako doktor a pak moji konkurenti dostanou obrovský dotace a vlastně já bych jako neměl podnikat a měl bych líst do zadku, omlouvám se za to slovo, nějakému politikovi, schánět nějaké věci, tak mně to přijde, že jdeme jako do pekel. Takže já bych jako to viděl, jako, že pojďme ukončit všechny tyhle ty dotace, ani na to nemáme peníze, děláme to na dluh. A to je asi ta věc, ale nakolik věděl Andrej Babiš o tom, že to je malej podnik a velký podnik a nakolik to řešil, to musí vyřešit nezávislý soud. Co je jako velký neštěstí, je samozřejmě, že Babiš je asi přes všechny řeči největší favorit voleb, protože já si myslím, že ty takzvaný nerozhodnutý hlasy jsou lidi, kteří po těch posledních dvou letech, co zažili, tak když se jich někdo zeptá, volíš Babiše, tak řeknou, já jsem se nerozhod, protože nechtějí dostat čočku. Že? A samozřejmě to, že se jako rozhodnou ty volby jako v pondělí nějakým rozsudkem, který nebude mít přezkum, je samozřejmě nešťastný. Já nechci jako útočit na toho soudce, protože za to může i obhajoba, která to zdržovala a tak dále, ale není sporu, že to bude jako nešťastný pro Českou republiku. Uvidíme, jak ty volby jakoby na to konto dopadnou, jestli vlastně mu to třeba i nepomůže, protože někdo jako řekne, to je politický proces, ale prostě takhle se prezident volit nemá. Je to prostě neštěstí, ta všelidová volba a speciálně v tomhletom kontextu. No ale načasované je to teda excelentně, to je potřeba říct. Mě vadí, já když vezmu jako ten soud nějak jako probíhá, že jo? Ale všichni jsme si jako všimli, že byly takový dva mediální píky. Že? Jeden pík byl nějak na podzim, jak byly ty volby, tak týden před těma volbama do těch obcí
To bylo prostě jako velký. Pak ten soud už probíhal tak relativně v klidu a teď zase před tou prezidentskou volbou je to prostě velký. No a já tomu jako rozumím, ale je to prostě strašně nešťastný. Strašně nešťastný a ten pomůže to jako nějakému rozvratu v tom národě a ten proces asi měl běžet jako rychleji, aby byl aspoň trošku nějaký čas. Uvědomuji si, že kdyby byl rozsudek týden po volbě, tak je to asi ještě horší. Ale jako určitě si to všichni tak nějak jako odskáčem, tenhle ten mismanagement, protože ta nedůvěra mezi těma lidma bude velká. Ne? Konflikt mezi moderátory. Česká televize po Wollnerovi vyšetřuje i Fridrichovu. Pane docente, co to je? Já nemůžu říkat, kdo má pravdu a nemá. Jo. A no to by nesou v tom snad i policajti, takže je to vážná věc. Ale já si myslím, že by ta věc jako mohla strašně pomoct České televizi. Já jsem kdysi taky dělal publicistiku a pamatuju si zpětně se hrozně jako stydím. Za některý, úplně si pamatuju některé reportáže, jaký jsem byl mistr světa. Jak jsem prostě jako říkal, kdo je hloupej a viděl jsem ten svět černobílej. Jo. A já když třeba vidím, já speciálně mi hodí program 168, speciálně mi vadil v době covidu a v poslední době, kdy vždycky už jenom z toho sestřihu, třeba když jsem se díval na nějakou detektivku, tak bylo jasný, kdo tam jako dostane sodu. A prostě celý minuty je svět černý nebo bílej. Jo. A já bych teď přál oběma, aby narazili na lidi, kteří jsou jiní než oni. Který prostě řeknou, svět je šedivej. Jo, čili někdo něco dělá špatně, něco dělá dobře, je to prostě komplexní věc. A myslím si, že možná Česká televize by se mohla vrátit k tomu, co by jí asi slušelo za ty koncesionářské poplatky, jistá umírněnost. Jo. To znamená jako prostě shromažďovat fakta a mě by tam jako nevadil, kdyby tam byl jako trošku nudný člověk a já bych nechal jako to, co jsme kdysi mi začali na Nově, takový to na vlastní oči, já jsem moderoval publicistický pořady, řekněme trošku jako že jsme vyvolávali velké emoce, tak já myslím, že by jako Česká televize měla v těch emocích jako velmi ubrat. A mně by se líbilo, kdyby tam byli jako lidi jako v dobrém slova smyslu nudnější a ten názor kdyby jako víc hledali. Jo? Já prostě, když jsem viděl, že bude něco o prezidentu Zemanovi, tak bylo jasný, že ho budou ukřižovávat 10-15 minut a asi těžko bude někdo hledat jedinou pozitivní větu o tom člověku. A já jsem nikdy nevolil Miloše Zemana v žádných volbách. Ale určitě si nemyslím, že to je černočerná osobnost. Jo. A to by asi podle mě polostátní televize, že se to říká veřejnoprávní, ale placená z naší povinný daně a tak dále. Takže by se měla snažit nějaký komplexnější pohled. Takže já myslím, že by to mohl být taková jako pro ty lidi, a jim přeju, tím to dobře dopadne, ať se prostě všechno dopadne dobře, ale mohlo by to být taková jako katarze a říct si, hele, v méně emocí a méně černobílého vidění a trošku jako přemýšlet, serióznost, slušnost. To je asi ta cesta. Jenže, pane docente, tito dva lidé jsou jakousi výstavní skříní té mediální veřejné služby a jakýmsi etalonem, jak to má vypadat. Rozumíte, paní Fridrichová, ta vás onálepkuje. Já jsem podle ní držák na mikrofon. Rozumíte? To jsou lidi, já jsem dezinformátor. Kteří mají Václav Klaus je hloupý člověk, dezinformátor. Že? Já myslím, vůbec, kde ty lidi berou tu nějakou. Bych se jako hrozně bál se vyjadřovat takhle Václavu Klausovi, který ať je jaký chce, tak nepochybně mimořádně vzdělaný a inteligentní. Že? Takže kde ty lidi vůbec jako berou jako lidsky jakoby sílu toho člověka jako zostouzet. Jo? Ale pro mě je to, že já jsem Českou televizi prakticky přestal sledovat, platím ty daně a jsem vděčný za případy prvního oddělení a za Dčko pro děti. Takže rád to platím. Ale rád se i budu dívat na nějakou publicistiku. Měl jsem na spoustu kamarádů v minulosti a doufám, že se ta publicistika vrátí k tomu, že bude fakt jako vyvážená, to je celý. Platí tady, že pícha předchází pád? Platí tady, že kdo zachází s emocemi, těmi schází. To bych spíš řekl, kdo s tím zachází, s tím také schází. To je asi spíš a takový trošku, že když jakoby ten člověk, to ego se hodně vyžene, tak možná některé ty věci, aby se něco tam stalo, ale spíš se mi zdají, že budou z nějakého jako ega, že prostě takový jako pocit, že jsem v nějakých úplně oblacích a teďka bude asi trošku návrat do normálu. To jsem zvědav. WHO, no, čínská data neukazují skutečný rozsah a závažnost koronavirové pandemie v zemi. Tam se s tím nějak vexluje zase. No to neukazuje ani trošičku. Že? My máme dneska už poměrně jako přesný ty modely. Já jsem
kdyby jako za toho dezinformátora, že jsem sledoval ty nejšpičkovější americké univerzity a Američanům se tu nevěří. A ty modely zase teďka naskakují a ta čísla pravděpodobně podle těch modelů v tuto chvíli nemocných s koronavirem berou dech. Čili zdá se, že v těchto dnech je nemocných asi 10% obyvatel země, což jsou prakticky ale všechno Číňani, jako země koule. Jo, čili jsou ty, je to třeba řádově 800 milionů lidí, je teďka nemocných. Jo. Ale, 10%? Asi zdá se podle těch simulací. A samozřejmě to jako nejde úplně jednoduše ověřit, ale jsou to, můžeme se debatovat, jestli je to 800 nebo 600 milionů, a jsou tak takovýhle čísla. Jo. Jsou to stovky milionů. Ale samozřejmě, a teď bude jako několik z toho velmi zajímavých jako závěrů. Že? První věc je, že se teda krásně ukázalo, já bych z toho měl mít radost, ale mám strach o ty Číňany, že já jsem celou dobu říkal, prostě musíme postupně vyvolávat tu imunitu v té oblasti. A to, co tady se tomu všichni vysmívali, ten princip plyn brzda, to znamená, že nechat to procházet tou populací, ale když hrozí zhroucení, tak dupnout na tu brzdu, tak to je správný princip. A co je extrémně důležité, je věnovat se těm nemocným lidem, což teda mimochodem ty Číňani hodně dělají. Oni se na to chystali asi 2 měsíce. Podle zpráv, které mám ze Spojených státech, postavili strašně moc jako nemocnic, zvětšili kapacitu a ono to puštění jako bylo jako vědomí. Ale i tak samozřejmě 800 milionů lidí je strašně moc. Druhá rovina je, že samozřejmě, jak oni to odložili o ty 2 roky, tak mají část populace provočkovanou, část populace už může dostat nějaký léky, které mezi tím byly vymyšlený. A ty doktoři už vědí, jak se to léčí. Jo? Dělali jsme spoustu chyb na začátku a tak dále. Ale jako je to neuvěřitelná věc. A samozřejmě ukazuje to, že lidi jako já nebo jiní dezinformátoři měli jako pravdu, ale mám z toho smutek, že o ty lidi mám strach, že 800 milionů, tak i když budete mít 1 promile mrtvých, tak je to hrozný číslo. Že? Jak předvídáte, že to půjde teď? Myslím, že to prostě skončí. No. To prostě už je to na vrcholu. To proletí tou populací. Já jsou ty grafy, já teďka to jde jako v hodinách a dívat se na to. A řekněme, teď to nějak směřuje k nějakým vrcholům a pak ono to má takový ten doběh, že když jsou ty nejhorší čísla těch těžce nemocných a mrtvých, tak už ta infekce vlastně jakoby do jistý míry proběhla, protože ono to trvá několik dní, než ty lidi se dostanou do toho těžkého stavu. A se to zvládnou. Na druhé straně já jsem pomáhal třeba jedné čínské nemocnici budovat a to čínské zdravotnictví ukazuje, jak my jako skončíme na okraji, na smetišti dějin. Jo. Já jsem kdysi přijel do jedné čínské nemocnice a oni řekli, že mezi prioritama Číny bude být nejlepší ve stomatologii a v obličejové chirurgii. Prostě nějak rozhodli soudruzi, nevím proč. A na začátku jsem byl v takové nemocnici a to byl takový jako zaplivaný malý domeček, vypadalo to strašně jako někde na Sibiři. Jsme si nějak povídali nějaké věci, pak jsem přijel jako za 5 let, tam byl 22-patrový mrakodrap. Z toho 2 patra byly určeny jenom na výzkum, sněli tam jenom členové komunistické strany. A když se trhal každý jeden blbej zub, tak ten pacient byl monitorovaný. A všude oni mají na každém zařízení ty monitory, co máme na JIPech. Jo. A když jsem pak přijel za dalších let, tak už ty mrakodrapy byly 22 pater. To je 11. fakultní nemocnice Šanghaj. Jo. Čili to úplně bere dech a já si myslím, že ty Číňani na jednu stranu tak opustili. Ten komunismus ukázal, že tu cesta nevede, musí být svoboda. Kdo chce potlačovat pravdu, zabíjí lidi. To se tady jako ukázalo na tom západě a snad se z toho poučíme. A na druhé straně, já myslím, že čínská medicína bych jako nepodceňoval. Ty lidi minimálně v těch velkých městech jsou schopní. A je to trošku jako Rusko, že samozřejmě Šanghaj není celá Čína. A v té Šanghaji asi jsou hodně dobrý. 3 kandidáty si zjevně vybrala sama média. Během členství v KSČ jsem nikomu neublížil. Nerudová je hajný, co se střelil do nohy, aby nevykrvácel. Pravil pan Zima tady u nás v XTV, kandidát. Vy jste tady několika vyzýval, abych šel do té volby, já jsem do ní nešel a teď mám trošku stres, že bez toho, že bych měl jako ty oligarchy v zádech, jako má Nerudová, Pavel a Babiš oligarcha sám o sobě, takže bych trošku dopadl jako můj kamarád, musím to říct. Pan rektor, že vidíte, jako, když si člověk jako porovná 2 rektory máme v té volbě, tak špatný je porovnat třeba Hilšera s panem profesorem Zimou, že jsou z jiných světů, když jsou oba lékaři. A Nerudovou a jako Zimu porovnat můžete, tenhle člověk řídil 2 období největší fakultu, která sama o sobě je větší než spousta univerzit, pak řídil největší univerzitu v zemi. Nejsou tam žádný průšvihy, když jsou nějaký aféry, pseudoaféry, že vyhověl s nějakým čínským výzkumem. Že?
byl komunista, to je pravda, ale my jsme byli spolu v SSM a on nám vyběhal, že 17. listopadu 89 ta demonstrace byla legální. Jo? Čili ty lidi by tam nepřišli to 17. listopadu. Spousta lidí tam se mnou šla, protože jsme věděli, že to je legální, že se to pak nějak zvrtlo a tak dále. To byl další příběh. Tomáš byl jako v divadle pak večer. Jo? Čili určitě bych ho jako nebral nějakého nejstrašlivějšího komunistu a asi kdyby byla nepřímá volba, tak já myslím, že Tomáš Zimoje byl velký favorit. To by asi ten parlament asi zvolil, protože vidí, že to je člověk moudrý, konsenzuální, hluboce levicově přesvědčený. No ale vidíte, že tady v tom showbiznisu, který máme, já tomu říkám vyvolení, protože já myslím, že si vyvolíme někoho, jako byl, tam byl takový, to vyhrál takový ten kluk, protože byl nejvíc emoční. Že? Pan Vlatko. Vlatko. A já myslím, že ten Vlatko, kdyby se přihlásil, že by měl šanci na to prezidenta republiky. Takže to je prostě taková volba vyvolených a Tomáš Zima je schopný člověk, konsenzuální. Má samozřejmě dobrý věci ve svém životě, horší, tak když jste prostě někde prostě na výsluní 30 let, tak to tak prostě je. Ale já doufám, že v té politice nějak zůstane, protože on je pro mě takový třeba člověk, který by mohl být sociální demokracii, protože my, jak se známe, tak on opravdu jako má rád ty obyč lidi. My jsme jako velký kamarádi, ale o politice se nemůžeme diskutovat, protože já jsem ten Klausovec a on je prostě člověk reálně levicový. Může to být černý kůň voleb? Já myslím, že ne, protože ty média zašlapali do země. Oni ho dali do té kategorie, tam byla třeba taková ta poprava, kterou udělali ty média šikovně, bylo, že udělali ten, jak to i sami vtipně v uvozovkách nazvali, že udělali ten souboj o sestup. Že? Čili dali jakoby do zvláštního fochu lidi, o kterých řekli, ty nevolte, ty nemají žádnou šanci a tady jsou ty tři, z kterých si vybírejte. Že? Takže jestli jste nějaký strašně třeba Baštovi, věříte, tak ok, jak mu dejte hlas, ale na vašich hlasech nesejde. Tady jsou ty tři, co jsme vám jako vybrali a vybrali je 2 roky dopředu. To by to bylo tak, že byl jako férový souboj od začátku a teď tři mají největší, jedou do debaty, neřeknu ani slovo, tomu rozumím, ale kdo věděl před 3 lety, kdo je Nerudová a pak najednou jí bylo všude plno, že jo, a samozřejmě Zima tenhle prostě tlak neměl, takže i mi ho jako líto, protože si myslím, že to je člověk, který by jako ten národ dával dohromady. A já se neúčastním ty prezidentské volby, myslím ve smyslu jako voliče, v tom smyslu, že mě vadí, že to ten národ rozděluje. Já myslím, že jdeme do těžkých dob a máme se spíš jako dát dohromady a hledat, co nás spojuje. Já doufám, že tam zůstanou spíš tyhle lidi, kteří jako nemají tendenci urážet ty druhý lidi a napadat je. No, ale souhlasíte, pane docente, s tím, že řada lidí, a řekl bych vysoké procento, říká, já nemám koho volit. Jasně, no. protože a z toho může vytěžit takový Zima právě? Nemůže, protože vlastně ty lidi, prošlo se těm médiím, že tady se hledali už, já si mám to, když se hledal jakoby proti Zemanovi kandidát a pak našli toho Drahoše, který to vlastně ani nechtěl. Jo. A teďka od té doby vlastně znám spoustu lidí, kteří jako vymysleli tu Nerudovou a vymysleli toho Pavla a ty si jako lámali hlavu, tak vymysleli, jako, že tentokrát to budou 2 koně. Jo? To znamená, vybereme jako ženu a hezkou a vybereme komunistu. Čili to ne, že to bylo jako, že se to provalilo, ale od začátku oni doufali, že si spousta starších řekne, hele, tak tady máme 2 komunisty, Babiš a Pavel, a ten Pavel je mi vlastně sympatičtější, takže my, co máme nějaký škroub z minulosti, jak to třeba hodíme tomu Pavlovi. Takže to je taková jako úvaha a je to vlastně, že volíme. Na jednu stranu je Babiš a na druhou stranu máme 2 vymyšlený anti-Babiše, co by jako mohly fungovat. Jo. A jestli zafungují, se samozřejmě ukáže, do toho ještě ten soud s Babišem. Ale jako, že by to vedlo k tomu, že národ se sjednotí za prezidentem a budeme se tu mít rádi, to teda fakt nebude. Bonzování a pronásledování. Pozor, Klíma ohlásil dotování v uvozovkách hodných neziskovek a médií. Novinář v sobě, je to zlé. Já doufám, že pak jako řekli, že to jako, že se spletli, že to je nehotový materiál. Ale já myslím, že ta vláda, jestli vůbec jako chce mít někdy ještě naději na nějaký hlasy nějakých, já nechci říct pravicových lidí, jsou to, a takových řekněme levicových lidí, kteří o sobě tvrdí, že jsou pravicoví. Jo, třeba lidi v TOP 09, jo, to znamená, chtějí mít státní dotace, ale mají pocit, že jsou pravicoví. No tak tohle prostě není možný. Že? Prostě ten trh s těma informacemi je důležitý a v tom covidu se ukázalo, že tady nám se ty redaktoři všichni řekli, že tady, já nevím, Franta, já nechci jmenovat a všichni víme, kdo to je, s jednou publikací za celý život, je prostě největší vědec a věda mluví a prostě takový nesmysly. A já jsem se třeba během toho covidu sám učil a některé věci, co jsem říkal, se ukázalo, že je nesmysl. A to je prostě věda a musí být pořád ta diskuze a v tom kvasu se ukáže, co jako je pravda a co je lež. A to nás posune dopředu a to je síla, která nevím, s Američanů udělala největší zemi světa a předtím z Anglie.
A to prostě musíme dělat. A jakmile si řekneme, že je nějaká vyvolená pravda, začneme dělat pětiletky jako Evropská unie, no tak nás prostě smetou. takže to prostě konec. No. Pane docente, toto se vás týká hodně. Jediná dětská zubní pohotovost v Praze končí. Kde mohou rodiče pro své ratolesti vyhledat pomoc? To je zrovna věc, na který teďka vyšívám. Jo. Pro mě, já jsem zjistil, jako, když jsem přišel do té jakoby v ozovkách politiky, prezident zubní komory, tak jedna z šokantních věcí, kterou jsme zjistili, že třeba pohotovosti mají na starosti kraje a prakticky na žádném kraji nevědí, jak se ty pohotovosti mají organizovat. Takže velmi často to běží jako v každém okrese nějakým zvykovým právem. To znamená třeba pohotovosti v hlavním městě Praha má organizovat magistrát, může to dělat třeba při svoji polikliniku. Ale protože za komunistů bylo zvykem, že pohotovost je v Motole, tak to nějak běželo jako se ty vlastnosti v Motole. Nedávno byla taková velká kauza, že skončila pohotovost v Olomouci nebo se omezila, protože byli všichni zvyklí, že to tam dělala fakultka, ale fakultka to dělat nutně nemá. Jo? Já jsem mluvil s panem, kdybych měl tomuhle konkrétně, tak my jsme věděli, že to bude průšvih asi půl roku dopředu. Šli jsme na magistrát, na jejich polikliniku, řekli jsme jim, kolik tak asi se platí doktorům v pohotovosti, aby chodili, že by za ty peníze asi chodili a mohlo by to být asi v pohodě. Dozvěděli jsme se, že to, co platí v jiných krajích v Praze, platit nebudou, takže se to nepohlo. Takže je tam jako strašně malá pohotovost pro dospělí v Praze, není pro děti, ale já se jako nevzdávám, takže... Protože máme jako velký neštěstí v těch krajích, v tomhle to se málo ví. Když byly ty okresy, tak tam byl na každém tom okrese nějaký úředník 20 let a znal to zepředu zezadu. Ale jak máme ty kraje, tak každý 4 roky se to obmění. A většinou třeba zdravotním radou se stane inženýr zemědělství, takže mu tak trvá jako rok, dva, než se zorientuje. Mezi tím jako má řídit ty nemocnice krajský. Teď v tom lítá jak nudle v bandasce a pak ho se vyhodí. Takže jako my se teďka to pokusíme vyřešit tak, že snad 19. ledna vydáme manuál jako zubní komora, snad toho bude minister zdravotnictví. A řekneme, soudruzi, tady jsou noty, měli byste to znát, a tady jsou zákony, jak se dělá pohotovost. Ta pohotovost, takovou zajímavost, my máme jako německý systém, takže ty doktoři by měli sloužit ve svých ordinacích, což je asi nejlepší, běží to tak v malých okresech. V městech, jako je Praha, bychom měli mít jako Němci jako takovou pohotovost, já si představil třeba o 5-10 křeslech, protože to musí pomoct nejenom Praze a Středočeskému kraji a Spádově třeba i Ústí na složitý věci a tak dále. A tam musí být profesionálové, to znamená, ne, že budou chodit doktoři sloužit, že tam přijde nějaká ortodontistka, teď tam v noci na ní vybavne nějaký bezdomovec, ale musí to být chirurgové, kterých je v Praze docela dost a když budou slušně zaplacený, tak já myslím, že to bude fungovat. Čili my chceme jenom jako digest zákonů, protože většinou to na těch krajích neznají a pak jim nabídneme řešení, jaký jsou v Evropské unii a v některých krajích už jsme to dávno vyřešili, to znamená, se to zprivatizovalo, vyřešilo a v některých krajích ještě ne, tak se to snažíme systematicky řešit. A to myslím, že chybí celý český politice nějaký systematický, to znamená, ne ty emoce, jako zavřelo se, otevřelo se a tohle je nějaká diskuze, že ty doktoři, do něj dostal asi 1000 korun na hodinu, oni jim nabízejí mnohem míň, ten doktor vydělá třeba 4-5 tisíc korun za hodinu, takže ta pohotovost je zisková, tak v čem je problém? No ale ještě mi vysvětlete, pane Šmuclere, jednu věc. Pro děti musí být speciální zubní pohotovost. Já co vím, co svět světem stojí, tak děcka chodí k normálnímu zubaři, ne? To říkáte správně. Takhle, v řadě zemích Evropské unie, to vás překvapím, není vůbec žádná zubní pohotovost. To znamená, my když vyprávíme, jak řešíme zubní pohotovosti v Bruselu, tak si řada zemí jako se pořád ptá, co to jako je. Začíná bolet zub, jak to říkáte. No, tak oni říkají, tak se jde do lékárny, tam si vezme člověk silný prášek ráno v 8 jde ke svýmu zubaři a ten musí vzít, tečka. Jo? Ne, že bude říkat, že má plnou kapacitu. Jo? Čili takhle to funguje jako v civilizaci. A já bych to jako rád do tohohle systému zase dostal. Ale OK, jsme zvyklí, že tady v noci nějak 2 hodiny jsou tam nějaký zubní lékaři a ten systém je nastavený tak, že tam smějí dělat jenom pohotovostní výkony, přesto tam chodí lidi, že jim opadla korunka, ty doktoři jsou hodní, dělají to, díky tomu jsou tam fronty, protože ty lidi zároveň máme absurdní jako kapacitu, to znamená, my teďka třeba v Brně bojujeme za to, aby v noci tam byly 2, zdá se s Brnem domluvíme, no v Brně bych měl být třeba 6, jo, těch křesel, jo, to znamená, aby tam ty lidi, pak by tam měla být nějaká slušná čekárna, ne jako v řadě měst, že jako je zavřená poliklinika, lidi stojí venku na mrazu nebo na ně prší. A ta pohotovost nemá jako slušnou čekárnu a takový to, co už jsme si zvykli, že i na úřadě, že přijdete, zmáčknete číslo, ono vám to řekne číslo 223, tak vy si jako sednete jako slušný člověk, fakt se rozstvítí 223, jdete. No to když říkáme v pohotovosti, že mělo být vůči českým občanům na krajích, tak oni jako myslí, že jim mluvíme o Americe. Jo. A takovýhle stupidní kroky to chce dělat. Čili my tu politiku potřebujeme dostat z nějakých emocí, babiš, antibabiš, do úplně prostě jednoduchého řešení, kde chceme mít jaký pohotovosti,
kolik na to dáme peněz, a protože je to samo, to vydělá na sebe. Plus ty města, tady myslím říkal pan primátor, že jenom na tu dětskou šla ještě dotace 15 milionů. No tak jestli Praha do toho dává, nevím, desítky milionů ročně i do dospělých dotace, tak ať to zprivatizuje, jestli to neumí organizovat. A já myslím, že určitě se najde někdo v Praze, kdo za 15 milionů to udělá. Že? No ale vysvětlete mi tu původní věc. To musí být speciální dětský. Nemusí. Přece zubař je zubař. Ne, tam je dětská klinika, která má řešit nějaký strašně zvláštní stavy a ty doktoři tam dál jsou. Jo? Takže když bude mít dítě nějaký vzácný onemocnění a ty se to ještě spojí s nějakýma zubama, tak ta klinika se nezrušila v tom Motole a ty lidi mají tam jít. Jo? Protože když bude mít dítě rakovinu, teď se to nějak strašně zkomplikuje, tak to stejně není pro nějakého úplně běžného zubního lékaře. Jo? To musí ty lékaři tam v té fakultní nemocnici, že ten onkolog poradí těm a tak dále. No a když jde o běžný dítě, který ho v noci jako začne bolet zoubek a musí se vytáhnout, tak to jistě zvládne jakákoliv pohotovost. Ty lékaři by se tam měli slušně chovat a my dokonce chceme jako stomatologové, my máme nějaký specializovaný dětský zubní lékaře pro nějaký zvláštní nemoci, ale jinak si myslíme, že 9 z 10 nebo spíš 19 z 20 dětí má chodit s rodičema na prohlídky, protože tím i vzniká takový prostě vztah a to bylo to socialistický, že to dítě mi nepatří a to dítě vychovává stát, stát mu trhá zuby, stát mu spravuje zuby, stát se o něj stará, pak si ho vezme na vojnu, jo, ale tak to není, to musí se starat rodiče a myslím, že to fungovat bude. Co je pravda na tom, že někde ve světě existuje zdravotní pojištění tak, že si zvlášť platím pojistku na zuby? No, to existuje, ale pokud to není benefit vysloveně firemní, tak to nefunguje. U nás to není. Ne, ono to jako nedává moc velký smysl nikde na světě, protože většinou, takhle, když je někdo pořádnej, tak si čistí zuby a proč bych si platil pojistku na zuby, když ji zjevně nebudu potřebovat celý život, jo? Že dneska my už máme jako řadu zemí, kde se jako blížíme tomu ideálnímu stavu, že třeba děti nemají kazy vůbec, tak jaká dětská pohotovost třeba v některých zemích, kde ani děti z nějakých složitých čtvrtí nemají kazy, že třeba v taky Velké Británii, tam to je tak, že ty děti ty kazy mají velmi málo a když jsou nějaký lidi na okraji společnosti, že třeba tatínek je zavřený a maminka je prostitutka, takový jsou taky lidi, tak tam normálně chodí jako sestra a kontroluje dětem ty zuby, aby kdyby se nečistili, jo. Tak jim se berou dávky. Jo. Čili tam se prostě bojuje, aby žádný kazy nebyly a pak jaká pak v noci pohotovost, ty zuby se vyčistí a v noci se neskazí. Jo. Ale takže jako ta stomatologie platí dopředu nedává smysl, že když náhodou se vám zlomí zub nebo fakt budete nepořádný, tak vždycky s tím doktorem víc jako pořešíte, když mu ty peníze dáte napřímo, než když jako budete spolehat, že vám všeobecná zdravotní pojišťovna, která vám neumí teď zajistit doktora na to základní věc, takže vám jako zajistí nějaký krásný implantát, to je sci-fi. Jo. To pojištění má smysl při pojištění třeba v ortopedii. Jo, to znamená, zlomím se kyčel a já chci jako dostat dobrou kyčel, a chci, aby v té nemocnici mě nic nebolelo a tak dále a tak dále a je spousta stupňů nadstandardu. A u nás se pořád o nadstandardu mluví jako, že to je televize, nebo že to je, že jste sám na pokoji a nadstandard je třeba, že máte lepší tišení bolesti a tak dále a tak dále. To všechno stojí hrozně peněz a v tom našem přídělovém systému to prostě nejde dát. Takže já bych chtěl mít třeba při pojištění, aby mě fakt nic nebolelo po operaci. To je všechno pro dnešek. Mm-hmm. Děkuju. Těším se na příště. Naschledanou. Potrženo sečteno a docent Roman Šmucler.